Hezký den, milí diváci. Pojďme spolu přivítat Tomáše Bodla. Tomíku, ahoj, buď u nás Ahoj, vítěla. tak já jsem moc rád, že jsem vítán. A no, tu že jsme a se... Žádán. A, tak děkuju. Tak divákům děkuju, ale hlavně děkuju super české multidimenzionální televize cesty k sobě, přátelé. Takže tady najdete spoustu skvělých rád. A, no, a ty dneska přinášíš taky spoustu skvělých rad, protože my máme totiž úplně super uh, nový téma. Máme takový hodně i transformační téma. No, s tebou jak jinak. Je, jak jinak. Přátelé, jako transformace v přímém přenosu je důležitá a ta aktuální v tom životě je vlastně neustalá a vnímám, že to je hodně důležitý, protože pro tu transformaci jsme sem všichni přišli, a dneska je to opravdu brána otevřeného světa, dimenze 4D. Ano. A já bych skutečně chtěl promluvit o těch příznacích, jak, jakých si, který přicházejí v tento čas. A zřejmě nás budou provázet měsíce i roky, přátelé. Čili budeme se bavit o tom předstupu lidstva ze 3D do 4D. Ano, ano. Dokázal by ano. si vůbec trochu úplně obyčejně vysvětlit, co znamená ten přestup ze 3D do 4D? Dobře, já trošku jenom zkusím naznačit. V současné době se nacházíme v nějakém formátu 3D. Současný člověk opravdu zažívá uh, nějakou hlubokou vnitřní krizi. A je to právě tím, že můžete to vnímat třeba i v různě mainstreamu nebo a tak dále. Opravdu uh, v dnešní době je množství lidí, <těk> opravdu psychicky, opravdu vyčerpáno, trpí úzkostma a vlastně řekněme, že už je to nedostačující fáze 3D. To znamená, že řekněme, že je tlačeno na nás přestoupit z jakýchsi zastaralý, nefunkční sféry do Plně funkční. To znamená, že je to o nějakým vnitřním očištění. To znamená, současný 3D systém nebo, nebo cesta již nedostačuje na další vývoj samotního člověka. To znamená, tento systém je už vlastně pro nás nedostačující. Je překonaný. Je překonaný a jak si už bych dokonce řekl. Obzvlášť pro ty eh, hodně vyspělé bytosti, tak. pro lidi, kteří. Um, už překonali všechny 3D systém nástroj. Zátele víte, co je, co, je, co je právě sranda, že teď to vůbec ne, Já se někdy v tom 3D fakt nudím už, jako... Já teď taky, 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 taky... Ne, je to o tom, že hm, samozřejmě, ještě bych řekl jednu, pak se budeme bavit i o tom, co, co to obnáší, jako jo, ale... <laughs> Co, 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 to, co to vlastně všechno přináší, ale chtěl bych tady říct, že ať se na to video bude dívat kdokoliv, jakýkoliv třeba skeptik, nebo člověk, který třeba vůbec jako nejde ani spirituální, duchovní cestou a tak dále. To, o čem se tady bavíme, neznamená, že by jsme byli šílení, ale je to o tom, že třeba nějaký lidi třeba vůbec nevědí o čem se bavíme a můžeme tak na ně působit. Ale neznamená to, že to, co oni nežijí, neexistuje, nebo neznamená to, že něco, co já o něčem nevím nebo nebo nežiju nebo nevidím, že neznamená, že to automaticky není. Takže je to takové jako příznak transformace v přímém přenosu, že my jsme tady v různém jako aspektu a dívají se na nás třeba lidi, kteří vůbec o tom nemají šajno a říkají si, co tam vlastně sedí za šílence na druhou stránku, ale my jsme naprosto normální a jsme jenom v transformačním vývoji. Ale to je přesně o tom, že tam jsou ty hranice, že já bych chtěl mluvit, že ten přechod 4D do 4D je úspěchem pro nás všechny, je to uzdravující de facto pro lidstvo. A já teď jenom trošku řeknu malinko, o co jde. Nejme tomu, všichni máme asi doma nějakýho třeba nějaký počítač, Mac, tablet či telefon, a vímte si, že vám tam různě Apple posílá různé aktualizace. A samozřejmě, pokud neaktualizace, systémy zastaraly, kouše se, jsou tam viry a tak dále. Takže, takže vlastně ten telefon, váš systém chrání ta aktualizace. A pak jednou za čas, třeba právě ten Apple, vydá prostě jednu obří, gigantickou app, aktualizaci, která mění vlastně kompletně plochu, formát, rozlišení, funkčnosti aplikace a tak dále. A de facto ho upgradeuje, to znamená ty bláho, tohle vlastně nejdřív jsme takový jako rozsekané, ale já jsem byla zvyklá hmm. tady na to ale vlastně najednou zjistím, že to je lepší, že ten upgrade je mnohem výkonnější, je svižnější, je rychlejší, že, že už nemusím používat ten starý ten vlastně systém. jako A to je přesně ono. De facto příznak nebo přestup do 4D znamená jakousi uh, dramatickou aktualizaci přesně. Uh, na samozřejmě jak tělesnou uh, asi všechno tady nepopíšem dneska. Tak, tak e Energetickou. energetickou, duševní, duchovní. Přesně. A de facto řekněme na při, pře, přesouvání se na vyšší výkon, to znamená jak si, a zase, já v tom nějak funguju, pluju, jo, takže říkám pro mě 3D už je takový jako zastaralý a nebaví mě už jako otáčet, jako kdyby to kolečko šroubovací, prostě já jsem svižnej, rychleji aktualizuju, protože je důležitý, aby to svištělo, že jo, přeci nebudu furt obrábět nějaký kolečko, že jo, furt do kolečka mě ještě zrezivělý třeba, že jo. Je to prostě starý už jako. A my bohužel se jako bojíme přijít někdy, jako ultimátně se držíme toho starého a i toho systému. Spoustu lidí se ho drží, vlastně nevyhovuje jim přechod, protože najednou by ztratili to, co znají. A přeci, když mám něco vošáhaný, tak je to přeci lepší než něco novýho, protože to novými mi přináší vlastně jakoby nějaký lekce, učení a tak dále. Takže ten přechod je ve své podstatě nějaká super verze, super aktualizace, kdybych dokonce řekl, že začnete používat absolutně jakoby nový myšlenky. Já bych dokonce dneska i řekl takovou věc, já jsem měl včera na sezení a krásně jsem si udělal jednu poznámku, <laughs> že i ve 4D, tak co řekne na to Alžbětka, prostě už je zastaralá i myšlenka. To znamená, že ve podstatě myšlenka je nějaký co se cyklí a teď vy někdy si sami uvědomíte, když myslíte, jak to někdy prostě to chroustání vůbec myslet je zatěžující, že jo? A no. proč bych taky někdy myslel, že jo? Když můžu přímo plout v tom vědomí, ano. Takže ve své podstatě ve 4D, to je další takový ten příznak, vy vlastně plujete tím vědomím. Vy už nepotřebujete ano, ano. nějak tam jako složitě vymýšlet nějaký nějaké věci, tam, tam, je to, tam je to hned, tam je defekt to vědomí, vlastně vy, vy, vy žijete tím vědomím, ne to myšlenkou. A tam to samo přijde. A tam to samo přijde, přesně tak. Ano. Takže řekněme, ano. Co potřebujeme vidět? nebo co potřebujeme vymyslet. Momentálně. Ano, ano. Jinak je, řekněme, jakýsi samádhý, je, je klid, je, je permanentní klid. A, a samozřejmě pro spoustu lidí, kteří rádi jsou takový jako mudrci a rádi tam furt něco hrabou a šrou, šrou, šroubujou a myšky tam lítají, tak samozřejmě ono je to pro ně náročné najednou, když by jako měli přijít do nějaké fáze, kdy jako by. A jako že nic, ale jako vlastně ono je to všechno, že jo že už tam nepotřebuju, aby mi tam lítali ke svýmu životu a k nějaký svý transformaci a k nějakému posunu, že musím používat složitý nástroj jako myšlení. Já vím, že to teď bude znít hodně divný, ale vy jako vy vlastně žijete tím vědomím, ne? Už těma myšlenkama, už se necyklíte dokola, nemusíte si stokrát říkat, jsem láska, jsem láska, nebo jsem, jsem na cestě duchovní. Ne, to všechno máte, tam všechno je, už to, to, tam to jsou jenom myšlenky. To je jako v tom 3D, používáme myšlenky, jako že sami sebe nakopáváme, že jsem jako na duchovní cestě, nebo že jsem láska, ale to je vlastně zastaralý systém ve v podstatě, I, i ta myšlenka, nebo já jsem šťastná, já jsem plná světla, nebo já jsem plný světla to tam nepoužíváte, protože tam už všechno vlastně je, že jo, vy už nemusíte si nic opakovávat. Mm -hmm. Takže to je vlastně jedna z těch důležitých aktualizací ve svým podstatě, bych řekl, extrémně vysokorochlostní e, přenos dat mm -hmm. e, v té nejvyšší kvalitě a, a ve svým podstatě život v naprostém, bych řekl, vnitřním luxusu, v tom, myslím, takovým tom, je mi fakt dobře, jsem fakt šťastný, šťastná. Prožívám tam doslova obrovský, vysoký emoce, kdy nakopávám to tělo vlastně k, úplně k vysokým tónům a přenádherný hudbě. E, takže, takže samozřejmě, ano, toto je přesun e, do toho 4D. Vnímáš tam vibrace jako hudbu? Je, víte, no, to je takové, já, já jsem to přednula právě třeba k tým, e, opravdu, když se vracíme do do dob Mozarta, Bach a, a tak dále, prostě, uh, tak bych řekl, opravdu taková ta úplně nebeská esence. Jo, něco takového, po čem prostě pluju, prostě slyším nějakou mm -hmm. vyšší spirituální hudbu, jo, ono jsou to tóny toho světla, řekněme, je to něco, co hřeje, na, hřeje ve vašem bytí. Takže něco takového bych to, k čemu, čemu bych to jako by prostě přiroval, něco, co je svěží, co je láskyplný, a co je prostě m, v takovém krásným šlechetném... Já bych řekl ano, tam se stáváme těmi šlechetnými bytostmi, protože proč by jsme se tady prali? Proč by... To už je vlastně starý model 3D, jako... My se tam totiž stáváme šlechetnými, protože tam není destrukce, ano. tam není ničení. že zaplať pán Bůh. Pojďte všichni do toho, protože prostě je to důležitý. Ne, protože přátelé mě nebaví ani jako fakt řešit, jako ubližovat jeden druhýmu. A myslím to i z podstaty jako duchovních třeba lidí, že, že jsme pro sebe měli být oporou. Nesuďme, jestli ten jde takovou cestou, nebo makovou, jestli má hodně, nebo málo. A já jsem si řekl jednu věc, když vlastně srdce je obrovský a je tam místo pro všechny. Tam je fakt místo pro všechny, takže to je zase náš model 3D, kdy my máme tendenci se nějak separovat. Samozřejmě ten Matrix nás do toho tlačí, protože vlastně já jsem jiný než ten druhý, má cesta je lepší než ta druhá cesta, že jo, a tak dále. Ale je to vlastně hra taky 3Dčka ve podstatě, protože v tom 4D ve podstatě tyto hry absolutně tam jako ne, nepatří jakákoliv ego, jakákoliv destrukce, jakýkoliv zlo. Tím pádem, řekněme, v určitý fázi jsme si tam všichni jako rovní. No to je báječný, já se fakt na nic z netěším, protože myslím šlechotnost srdce a láska, o kterých 20 let nejenom mluvím a žiju, takže se snad stále skutečností prostě, že už tady taky na to nebudeme muset čekat tak dlouho, protože Teď to je to nejlepší, teď není lepší se s někým potkat na ulici a prostě se zasmát a říct si: mm. Hele, to bude tak super den, viď? Mm. A říkám, Jo, na co si tam no. budem vytloukat nějaký zranění, mm. bolesti? Jo. Jo. Je to fakt zbytečný, je to, je to, přátelé, fakt zastaralý a nebaví mě to, jako ani jako jo, prostě je to škoda se na to dívat. Já to teda nezažívám, ale vidím to jako v ulicích a tak dále a říkám si, proč je to něco zbytečný. No tak to je ten kvantový přesun. A dokonce bych ještě tam řekl, že e, srdce, nejenom, že to je tou nejvyšší substancí sedla, to je, když vám do srdce někdo, znáte takový ty nafukovací balónky a řekněme to božství, nebo to 3D, nebo ta, ona tady je, že jo, 4D tady bylo, jenom my se máme do něj, jakoby ve svým podstatě přesunout. A balónkem, když vám někdo foukne do srdce, se to nafoukne, vy nafouknete se tou láskou. A tak jako úplně se vznesete, ta vznešenost prostě. A to vůbec probudí v té duši takovou i nějaký sebe, jak bych řekl, svědomí toho vlastně, Ježíš, proč já jsem tohle konal? Teď to nebylo vůbec zapotřebí. Takže ano, je tam uvědomění toho, toho hlubokého soucitu a lásky k lidský bytosti k přírodě. A jenom, že bych chtěl ještě říct přírodě. Představte si přátelé, choďte do lesa a víte proč? Představte si, že to 4D je tak geniální, že jsem hodně trávil v lese a s Alžbětkou jsme si psali, a mě tam chodily geniální věci a já vám jednu teď řeknu. Prostě 4D ta příroda dostala vlastně jakýsi jakousi WiFi Wi Fi. Wi -Fi na přenos vlastně 4D. Takže čím víc vy budete trávit času v přírodě, kde jsou ty úžasní stromy a, a ta příroda sama je energetizující, energetizují, prostě živoucí, tak ona je schopná, protože tam splýváte do, do jakýsi přirozenosti, tak ona je dokáže být ten přenašeč do toho 4D světa. To znamená, ona je schopná vás tam přenášet. Samozřejmě, čím víc budete v tom zruchu, různých technologií, ve stresu v práci a tak dále. Měli byste vyvažovat svoji cestu odpočínkem a třeba prací a, a tak dále a skutečně do toho chrámu toho té přírody, protože ona je na přenos dat 4D připravena. To je skvělý, ne? Čili možná bude ona první, která bude navibrována na čtyřku. Tak právě, a to se, protože já jsem tam chodil, říkám, Maria, vy jste tak skvělí kdo si přijde do lesa, ten si vás pořeže, vy neprotestujete, vlastně jste oddaný, ta příroda nám je obrovsky oddaná a my ji vlastně ničíme. To je, jako kdybych já přišel jen tak někomu a řekl, pojď, já ti jdu uříznout nohu, taky by se mi to asi nelíbilo, že jo? Takže, Budu tě zabít, protože si ano, tě chci sníst. Protože tě chci sníst, nebo potřebuji tvé listy, nebo, nebo, nebo něco. Ano, ty jsi řekla jednu geniální věc, dokonce to tak vědomím, že, že opravdu ano, ta příroda je první ten úplně ten, ten že to bych řekl dokonce nejvíc zaslouží. Uh, takže kdo bude chodit do té přírody, tak má šanci skutečně se jako víc navibrovávat na, na, tohle protože ona nás jako do toho bude schopná ve v podstatě zahalit. Takže opravdu, teda jít do lesa, jít do té přírody znamená přibližovat se vesí podstatě až jakoby velice blízko tomu 4D, protože většinou vám v tom lesení jako ty stromy ubližovat nebudou, že jo? jako nikdo vám, takže vlastně tam můžete spočinout a říct si odevzdávám se novému životu, novému směru a měž by vám tam nikdo ublížil, jako. No to je jedna z těch věcí, takže ano, ta aktualizace je i té přírody a je to fajnový a doporučuji chodit do lesa, možná se víc osvěžíte a nebudou vás napadat tolik agresivní věci. No to rozhodně ne. Jo. No a je tam ještě další právě věc, že jak jsem říkal, že to srdce se nafokne, pojďme konečně v tom životě, jestli to jako užívám, jo? já vím, že vidím vás jako těma očima, vy mě taky vidí, ale vidět srdcem je ještě víc senzačnější, je to, je to prostě bravurní a přijde doba, kdy možná ani nebudeme potřebovat tolik vidět tím smyslem, jakož se nám úplně otevře, bych řekl, smysl vlastně toho srdce a budeme skutečně vidět srdcem. Budeme jeden druhého vidět úplně jinak. To je ano, to je jeden jedna z těch částí, jako jasně, já tebe tady vidím, ty mě taky a přesto se můžeme vidět ještě na stokrát jinak. A, a, je, a je to mnohem zase zajímavější, Já bych řekl pojďme jako tu starou technologii, že to tělo je báječný, jako děkuju ti, ale pojď, jdeme do nového prostě, jdeme do novýho uh, prostě světa. světa. jo, protože Vemte si, vlastně celý svět se aktualizuje, zmodernizuje a, a my jsme ušli jako duše na obrovský množství vlastně cest a, a my jdeme nahoru, my jdeme do té super doby, do, do toho uh, ani ne věku, jako že se vracíme do buddhismu na nebo do, do Egypta na Ne, my naopak jakoby upgradeujeme i ten Egypt, hmm. i ten buddhismus, i to křesťanství, všechno se upgradeuje. Takže modernizuje. modernizuje. takže chápu, že pro spoustu lidí řekne, hele, co on tam plácá, protože přeci křesťanci je křesťanství, buddhismus je buddhismus a, a, a prostě a tak dále. Egypt byl Egypt. A, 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 a duše třeba může měnit za života i pohlaví to už není tak, že prostě jste se narodili jako muž, ale ta duše se tam může rozhodnout, prostě jako ve poci, že to celý změní a možná takový ten změn jako um, muž v ženu vlastně může pak aspekt emocí a jiný úplně ten chlap, který by byl, tvrdý se na prožije úplně jinou fázi vlastně v jiném těle s jinýma prožitkama, on je sice muž, ale myslí jako žena a, Může to být vlastně obrovsky poznášející, jako úplně jak pochopit vlastně i tu ženu, jo? takže nedívejme se na všechno jako postaru, že takhle to není, takhle to být nemůže. Přichází moderní cesta a to, co je jako, já vím, že to je těžký, jako přímo, ale to, co jako platilo, postupně nebude platit jo, a čím víc jako budeme proti tomu bojovat, tak nebude to fungovat, je tady... My jsme se sem rodili za nějakých aspektů a posunuli jsme si a cesty k sobě samozřejmě tady v Čechách proto udělali obrovské taky množství práce. Vemte si, vývoj by nedával smysl, takže my jsme se posunuli ano do nějakého zvratového bodu, ze kterého jako není cesta zpět a, a samozřejmě je to jako věřím tomu, že spoustu lidí si představovali, jak by to mělo být, že ta představa je milná. Mm -hmm. Jo, může to šokovat víc ta změna, že najednou opravdu nebude platit to, na co jsme jako opravdu jako zvyklí. Bude to v podstatě všechno jinak. Takže já si spíš jako nechávám otevřené srdce. Já jsem přijímající, takže já jsem otevřený v podstatě tomu neznámému, ale ty příznaky toho, jaký to asi zřejmě bude, už tady jsou, bude to hodně jiný než, než předtím. A všechno. To znamená vztahy, lidi, to, na co jsme byli zvyklí, jak se přestane jako platit. A to je ten přesun a to je to, proč říkám, že dosti dneska lidí jako trpí a dosti i mladý úzkost má a tak dále, že ten 3D svět je prostě nedostačující, sužující, bolestivý, je tady hodně rán, je tady hodně temnoty, je tady hodně zla. A ono vlastně nebudeme si nic nalévat, to vidíme prostě. Je to utrpení. Je to utrpení. Mm -hmm. Ano, kdo si to neumí jako třeba uvědomit, tak třeba ale ve svým podstatě ano, je to hodně silný utrpení a je potřeba jako se zajímat. Ještě bych možná řekl dneska, jak jsem říkal, že to je pro ty skeptiky a tak dále. Já bych dokonce 4D pojmenoval takovou, jako bych to řekl, laickou cestou. Je to cesta ke zdraví, je to cesta vlastně k duševní a psychické pohodě a je to vlastně cesta pro uzdravení lidstva. Takže Jakože řekneme, že čtyři D znají spíše jako spirituální lidi, a já bych to možná opravdu laicky pojmenoval, je to cesta ke štěstí, je to cesta ke zdraví uh, celé společnosti a je to prav, právě cesta o těch úzkostí, psychických problémů, ataků a tak dále. Je to vlastně k uzdravení jako celého toho člověka. A samozřejmě, čím více jako tomu člověk sám bude bránit, tím někdy může být cesta mnohem bolestivější, jo? protože samozřejmě vemte si, když jste na něco i vy sami zvyklí v životě, jedno jestli pijete kávu, kouříte nebo cokoliv, jak je těžké se takového zlozvyku zbavit, kolik musíte udělat třeba terapii, něčeho, abyste se zbavili. A teď si vemte, že máte v sobě opravdu množství jako o kterým ani třeba nevíte, jo? to neznamená, že to je na vědomí fázi, spousty fáze je v nevědomí prostě. Jo? A že opravdu tam máte fakt hnus, na tom není jako nic, to prostě jako to tam je, že jo. A teď si vemte najednou, že ten přechod vám vlastně ten hnus chce jako ve v podstatě vytáhnout, že jo. Ale najednou vy se ho nechcete i zbavit, protože třeba jste fakt na něj zvyklí, jste třeba zvyklí být To je taková zvý. identita, že jo. Je to identita. Ty jsi to řekla geniálně, protože neznamená, že, že někdo řekne, že jsem agresivní, ale tomu člověku to vlastně může perfektně vyhovovat, on takovej chce, chce být, přijít do práce, všechny seřvat, naštvaný být, prostě a tak dále. A proč mu? on takovej je, že jo? Ale to je to 3 d to je ta nějaká jakási role, ano, identita, ano. no a teď nikomu řekne, hele, ale zbav se toho, nebo ano. přestup do 4D je vlastně to neží. A on mi řekne, jsi jsi blázen, jako co mi to tady vlastně povídáš a takový prostě jsem, že jo. Takže si musíme říct, že ten přenos dat do té vyšší kvality, z té horší kvality, tak ve své podstatě je na prospostu lidí bude náročný, protože není to tak, že někdo řekne, chci se něčeho takového zbavit, je to s tebou vlastně srostlý, ty, ty tím žiješ celý život, to tě charakterizuje, tím seš, že jo. A najednou prostě nikomu řekneš, ale to sem už nepatří. Ano. Jo? Takže... A tak je to samý ze strachy, jo? že vlastně někdy lidi jsou zvyklí žít ve strachu, v různých, různých formách strachu. Absolutně. Takže toto, bych řekl, bude jedna z nejnáročnějších fází, ale zase, jak říkám, dejme tomu, že ten 3D svět už je fakt jako u konce. Jo? jako bych řekl, že dokonce máte ty dveře a už jenom dovřete. Opravdu v této fázi jsme, protože to graduje vlastně všechno. A ty lidi skutečně jako já za poslední dobu opravdu do 19 let je v množství lidí jako i v důchodu, který mají fakt jako úzkostní a psychické problémy. A je to vlastně na základě i toho, že se třeba fakt nezajímají o svý psychický, duševní, duchovní zdraví. Jo? Protože ono, do, já bych dokonce řekl, že přichází doba a bavili jsme se o tom tady dneska, že Uh, už jakoby, jak byly ty festivaly a různý, že to duchovno už nasákává ve v podstatě jako všude. A že opravdu lidi už jsou jako hodně otevřený, že, to, že už prostě z nějakého uzavřeného společenství lidí, kteří se scházeli někde na festivalech, se otevřela vlastně otevřená společnost, kterou dneska můžete potkat v jakýkoliv kavárně, v jakýmkoliv dopravním prostředku. Není to tak, že se někde musíme schovávat nebo někde setkávat, ale už se vlastně s duchovníma lidma setkáváme všude. A tam je, a tam je to i ve své podstatě, co se týče i toho jakoby přenosu jakoby těch lidí, to znamená, že duchovno bych dokonce řekl, já bych ho dneska chtěl trošku fakt pojmenovat, je to i péče o svou duši, o svý zdraví. A není to jako, jako že někdo řekne jako z pohledu, ale duchovní cesta je špatná. Naopak, souvisí to opravdu s psychickým zdravím, souvisí to s duševním zdravím a souvisí to s tělesným zdravím. Takže já bych dokonce řekl, že tím, jak jsme hodně prosákli do toho 3D, my jsme se jak si svý přirozenosti natolik vzdálili, že nás ta, to 3D už natolik vlastně ubíjí, že se vracíme k vlastní přirozenosti, jako tedy vlastně podstaty duše ducha, opačně, jakoby, a tím uzdravujeme ve svým podstatě i to tělo. Takže duchovní cesta bych dokonce řekl dneska, a ví to spoustu lidí, je i cesta ke zdraví, cesta ke štěstí, cesta k psychické kondici, pečovat o tu psychiku. Takže za mě jako zájem o sebe, já bych řekl, že, že, že toto je fenomen a převrat, že se to dneska, vzpomněte si, rok 94 nebo takhle, máme rok 2024, jaký obrovský posun se v tomto jako udělal. Giganticky. Já ho teda vidím jako jo a všímám si toho hodně. To rozhodně. A já si myslím, že teď přijde ten opravdu velký posun během několika tak. let, jo. dva roky, možná až pět let. To jo. bude obrovský posun. Jo, jo. Je, to, je to tak, jako že opravdu... Došli jsme na nějaký mezník, řekněme opravdu už jako ten, ten já, to i, já to i cítím, vy to musíte i cítit vy, že prostě si někdy říká, hele, mě už se vlastně tenhle styl života jako nebaví, nebo mě už se vlastně nebaví dělat něco vlastně zlýho, nebo nechci být mezi těma lidma zlýma, nebo nechci prostě, aby tady byly války, nebo nechci, aby se ničila prostě příroda. Už jako nám to dochází jako všem, že jo, že prostě už jako je něco vlastně špatně a to už je ve svým podstatě ten přetlak toho 3 který nás ale jako už sune ve svým podstatě, jako to je jistě k vyšší fér prostě, aby se pochopil, že toto to, to končí, že, že, jako, a pozor, ještě chci říct jednu věc, vímte si jako duše, kolik jsme museli udělat neskuteční práce, abych dokonce vyzval jsme v zlatý éře věku. Opravdu ne, někdy si jedno na, někdo na YouTube napsal na jedno video na cesta, když jsem psal vlastně zla, cesta do zlatého věku a tam někdo mi napsal podle hinduismu, že jsme v nějaké jako hluboké temnotě a že to bude trvat asi já, nevím, jestli teď 26 nebo 260 tisíc let. No a to jsou právě ty staré struktury. Jo, to je prostě o tom, že, že prostě se něčeho držím a vlastně jakoby mám to jako naučený. Jenomže vlastně evoluce ve své podstatě je duše, že duše sama, já se aktualizuju, upgradeu. To není o tom, že bych nemeditoval, nemodlil se ale nestrukturovaně, ne to znamená opravdu jako cestou k tomu božství, k bohyni, k bohu, to znamená, když jste v přímém napojení s tím zdrojem, on vás vlastně každodenně dokáže aktualizovat, takže vy jste v té nejaktualizovanější fázi, ale vlastně vy jste v tom přítomném okamžiku, duchovno se vyvíjí, duchovno není před 260 tisíci lety, nebo tak, ne, my to jsme pořád my, a jsou to vlastně různé duše, anděle, bytosti a takhle se to pořád jako vyvíjí do nějaký fáze, takže ono to nemůže být stejný, nebo předtím se řeklo ano, my jsme došli sem do té fáze a teď už to vlastně třeba platí úplně jinak. My jsme udělali obrovský kus práce pro to, aby se to stalo. Něno. Takže já bych se neohlížel, jestli někdo Prognostikuje 260. Teď, teď jsme v období temna. Proč nejsme? V období největšího světla, přátelé. My teda do tohoto období. Tak, tak. přesně, kráčíme. Ano. ano, ale je tady ty příznaky tady neustále jsou. Je, je třeba se dívat kolem sebe ty, ty ingredience, ty informace dostáváme ze všech koutů. A já teda můžu říct, já vidím víc světla než teda temnoty a není můj úkol ani můj víc vidět temnota, protože čím vidím světla, vidím, tím můžu i světlo zasyvat do té temnoty, že jo? Jako když budu každý den se trápit temnotou válek, určitě tím nikomu nepomůžu. Jakoby naopak, jako zůstávám konzistentně v té vibraci a naopak zalivám to z toho vyššího dolu, aby prostě zrálo to i dole, že jo? No. Takže jsme v nejlepším čase, udělali jsme všichni obrovský jídu, poděkujte si takhle k srdíčku a řekněte si, udělala jsem, udělala jsem spoustu práce a ještě spoustu práce mě čeká, ale proto tady jsme, proto jsme se rozhodli všichni jako vědomně, duchovně vyvíjet. Mm -hmm. Víš, co se říká, že nebo, že člověk vlastně bez lásky nebo bez vědomé duchovní cesty, protože všichni jsme duchovní, je de facto nevyluštitelná osmisměrka nebo křížovka. Jo, protože láska je tou nejdůležitější cestou, protože já si to užívám, já vám to tam posílám, jsem šťastný člověk, a já bych vám dal možná závěrem takovou, protože jste to, to rozkmitali a tak si to pochytáte všechno. A, a, mám radost, mám radost, že cesty tady jsou, že jsme ve skvělé České republice, ale já jsem spíš ten světoobčan, nevnímám se jenom jako by součást České republiky, ale vnímám každou lidskou duši na této planetě, protože taky jsem byl kdysi dávno v Egyptě, v jižních zemích a a různých indiánských, a já nevím, co tak zase nejsem až tak ortodoxní jakoby v tomto prostě Evropán. Evropan, miluju, ale jako celou zemi. A myslím si, že každá lidská duše, každý člověk, který je tady, je, je moc důležitý. A já mám radost, že mám radost. A to mě nejvíc baví. A já vám dám závěrem takovou možná malinkou prácičku. Zkuste si každý den třeba napsat, fakt jak se cítíte. Jestli opravdu vnitřně žijete to štěstí, tu radost, anebo jestli vám to pořád kolísá uh, a, tak dále. To je obrovsky důležitý jako vnitřně, když jste šťastní, je to, je to, ve vás, tak to je ten stav vědomí a tím ale vy určujete celou realitu. Jo? Jestli v podstatě jako pluju. Já i když tady sedím u toho krásného stolu, tak mi přijdu, že jsem stejnak na nějaký lodi. Ale života, krásného života, plného štěstí, radosti. A to chci rozdávat a to chci předávat, a aby jsme se všichni měli skvěle. Potom moc toužím a, a bude nám všem fajn a stojí to za to. To rozhodně. Tomíku, já bych to viděla tak, že dneska jsme jakoby začali s, s nějakou transformací. S transformací do 4D. A navrhuji, abychom pokračovali, že možná do budoucna lidi bude zajímat uh, takové ty technické záležitosti. Jak se to děje? Mm -hmm. Co se s náma děje? Mm -hmm. Proč se to s náma děje? A jak tomu můžeme pomoct? Mm -hmm. a, a co můžeme naopak zase pustit a odevzdat? Jo. Co ty na to? Jo, určitě. Že bys pak přišli... Přiš, teda nepřišli, ale přešli do takové mm. konkrétnější fáze jo, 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 jo. a konkrétnější rady, konkrétnější návrhy, protože my sami se tím teď procházíme. Ano, užívám, se to. Já nás prázdnu. <laughs> Jak kdo si to užívá, ty si to možná užíváš, já se to teda moc neužívám. Tak Alžbetka zase Pro mě to je extrémně náročný. Ale je silná, oddaná službě. A to myslím, že je, je jako nejdůležitější... Každý, vlastně to máme jiný, ale přesně jak Alžbětka říká, nemusí to být po každý easy, easy peasy, ale že to může být i třeba náročnější, ale zase. Já mám starou genetiku, tak, že jo? Tak, tak. tak, tak Oni tak. ty nulky prostě tady byly Oni často už tahlou, a, dlovo, a, dlovo. a dlovo. Už Takže to tělo teda hodně pamatuje. A já si ho beru většinou sebou do dalších informací. Taky to je na něm vidět. Takže pro mě přechod do štěžky vůbec není lehký, na, na úrovni těla rozhodně ne, ale na druhou stranu zase budeme moct poradit těm, co taky jsou staré duše, nebo prostě co tady byly často ano, ano, a hodně. Ano. že Takže každý sbíráme zkušenosti a pak to budeme přidávat dál. Co ty a, na to? Ano, a my si sem přineseme mouku sůl, všechno těsto vlastně, a opečeme takový dort, rozřežeme a, prostě, a vlastně, každý tam vlastně předáme, jako říkám, ty ingredience, jo, protože můžete vlastně čerpat z obou vlastně stran zkušenosti vlastně Alžbětky, zkušenosti ve své podstatě mým a zase samozřejmě těch, těch, duší je tady obrovský jako množství, ale vnímám tam, že co řekla perfektně Alžbětka, i kdyby to bylo prostě náročný, tak to stojí za to, protože zase si říkám, že proto zase tady jsme, jo. To teda stojí za to. A, věřím tomu, že, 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 to, že to stojí a taky si občas píšeme, takže vím, že prostě někdy ta transformace je náročná na druhou stránku, z vajíčka se klube to nejkrásnější. No. Ne. Se podívejte na Alžbětku, to už je teď krásná a pak bude ještě krásnější. Takže, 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 takže ne, ale... <laughs> Je, je hezký si to užít, potkávat se ze skvělýma lidma a my bychom vám chtěli přát závěrem krásnou cestu životem. Mějte se moc fajn, milujeme vás a prostě žijte a vstupujte do 4D, pořádně si to užijeme. A já bych to ještě vyšperkovala tím, pojďme do toho s maximální lehkostí. My se tady o tu lehkostí prostě snažíme, protože je moc důležitá. Jakmile to budeme brát s velkou těžkostí, tak si to tím jenom budeme komplikovat a bude to náročnější. Čili lehko zbytí, s lehkostí to vzít. Jo, a nebí taký rozumbradové v tomto. Opravdu jako to, to jako žít, nechroustejme to jako tou... Tím rozumem. Už, už, už po starou, pojďme to jako ta kytička, která si nasaje tu vodičku a řekne, a vláha. A my si řekneme, a 4D. Krásnou cestu životem.